Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3 a zkusme jít zapojit ten poslední zdroj, co tam musíme dát. A počkej, kudy se máme teď dostat nahoru? Jaj, tudy, ok, tak to by mohl být lehký pro nás, no vlastně všechno je tady lehký, když nepočítám, že jsem teď spadl. Kurňa, no, nevadí. Dostaneme se tam tudy. Ne, tak tudy ne prej, no. Takže si to budeme muset celý obejít. No ne celý obejít, prostě zase se tam znova dostat. A doufám, že zase nesletíme dolů. Tady bude zase nějaká cutscéna, už to vidím. No, jasně. For we were flesh, and flesh is frail. Though suits and shields might offer comfort, such adornments would not suffice, not to save us all. So we sought to change what we were. In this manner, we might thrive in a world made poisonous. It was Aita who volunteered to see if it might be done. Aita, my husband. My love. In the end, it changed him. Ruined him. He was made a prisoner of the machines. The body might survive, but his mind became brittle to the touch. He begged me for release. For days, for weeks, for months. I pleaded with him to give us time to find another way. But there wasn't one. Not for him. Not for us. Tak, doufám, počkej, co tady musíme tady udělat? Musíme na to vyšplhat? Jo, jasně, pak na to musíme vyšplhat. Prýznulo. Oha, to jsem dostal nějaké rychlé, hele. Počka, pojďme. Aha, teď si musíme dostat tam, ne? No jasně. Tamhle posle. Kurňa, no. Tak doufám, že nestane něco špatného a zachytíme se o to. Jenom, jo, jasně, jasně, on to vyleze. Myslel, že to nevyleze. No, tak, kde je ten poslední zdroj? Tady bude další cutscena. Jako vždycky, ne? What is consciousness but a series of electrical impulses? And the body, a vessel to hold these sparks. But it is weak. In time, it decays and crumbles into dust. We asked ourselves then, what if it might be replaced with something stronger, something better? So we forged a new vessel, one that might endure. It proved easy enough to enter. But to leave required something more, something wrong. And so this too they abandoned. I wondered though. Were they right to turn away? Žena mi připadá, jako kdyby byla templář. Ale jo, počkej, teď kam? Tudy? Na tohle? Jo, jasně. Teď se budeme muset dostat kam? Zase nejdeme naspět, doufám. Naštěstí nejdem. Aspoň že tak. Tohle vede. Jo, jasně jsem, takže můžu dát Ečko. Jo, ok, jsem se bál, že se propadnu někam. A máme poslední kámen. Máme. Ježe ano. Ne kámen, ale zdroj, sorry. Hmm.
Ale zajímalo by mě, jestli se dál, jestli můžu jít tam dovnitř. To by mě tady docela jakože zajímalo. Jestli by jsem se mohl vydat tam a ukončit tuhle celou sérii, anebo... No, to by jsem ani nechtěl, ale no, láká mě to celkem tam do toho jít. Zajímalo by mě, jestli to bude fungovat, a jestli ne. Nebo jestli jo teda. Počkej, co to... A to jsou knížky. OK, tak jdeme zpátky do Animusu, hej. Home stretch, Desmond. I can feel it. Mm-hmm. The tides of war are turning. The loyalists fall back beneath the advancing Patriot Army. Their hold on this land weakening by the day. But the Templars only seem to grow stronger. Though fewer in number, the threat they pose appears undiminished. Making matters worse, Washington chose to spare the life of Charles Lee. I am told he has taken refuge inside Fort George, and so my days are spent searching for a way to breach its walls. Of my father, there is no trace, and I am glad of it. If I can be rid of Lee, there may still be a chance for reconciliation, and through it, peace. Se na usmíření. OK. Connor, he's asking for you. Ptá se po tobě. Kdo se po mě ptá? Jaj, Devonport? Achilles. Hello, Connor. Come now. Your sadness won't sustain me any more than that fool woman's soups and potions. Tell me of your latest exploits. Charles Lee has been exposed, and the Patriots finally rid of him. They march now to secure the remaining cities that this country might finally be free. Then you have won. The land and your people are safe. Yet you seem troubled. Washington spared Lee's life. So long as he lives, all are in danger. The same is true for your father. When you first came to me, you understood what had to be done, swore you'd see it through. If not for the Brotherhood, for your people, and all those threatened by the Templars. But with Lee gone, my father might... Listen to me. You have not come this far to throw it all away over misplaced sentiment. Both men must die. Achilles. There is nothing more to discuss. Connor, I came as soon as I could. Tell me you bring good news. The Comte de Grasse said yes. You need only join his fleet in Chesapeake Bay, and they will serve as required. But what exactly is it you intend? It's better that I show you. Když ti to ukážu? Charles Lee may have been dismissed. But it does not mean we are safe. But the commander? The commander underestimates the threat, and no more time can be wasted trying to convince him otherwise. I must do this on my own. Do what exactly? Kill Charles Lee. He hides within Fort George, which is itself surrounded by a militarized district. I cannot hope to infiltrate it directly. So I will go under instead. Incroyable. The tunnels leading to the fort have been filled in. While I secure the Admiral's ships, I need you to clear them for me. And the ships? When signaled, they will bombard the fort. Breaching its walls and creating a distraction, I see. In the chaos, I will slip inside, find Charles Lee, and silence him forever. Dobrý plán, hele. Dobrý, ale... Nezdá se ti, že to je trošku moc?
Connore, a my musíme jít tam dolů. No a nevadí. Dáme fast travel, aby jsme tam byli co nejrychleji, jo? Nebo tam ani vlastně cestovat nemůžeme, tak to je. Jsem trošku nedomyslel toto. A já jsem o tom nevěděl. A tady je Achilles. Tak už si zdrav, pane. Asasíny. Asasíny, voli. Tu loď jsme ani nevylepšovali, ani nic celé. A zatím jsme všechno dávali v pohodě, ale docela se bojím, až půjdu po tom Tomasovi bydle, nebo jak se jmenuje. To už bude obtížný, no. To už si uvědomuju, no. A to bude asi potom, až zabiju mého otce, nebo prostě až zabiju Charlesa Dio. Jakože ten Tomas bydle není tak moc podstatný, hele. A jenom, jakože v pozadí, no, moc. Bitva o Chesapeake. Chesapeake, ok. Chesapeake, ok. Jo, pojďme. Nebojím se toho. Připravte posádku. Aha, ok, tak to bylo docela divný toto. Bug, no. Chesapeake. Zatoka Chesapeake. Lafayette promised me a fleet beyond compare and a captain without peer. Instead, I find myself greeted by one old ship in a boy in costume. I promise we are all you need, Admiral. I doubt this very much, but beggars do not choose. And the ships I require? They are yours, provided we survive this. And what would you have me do? Hold the bay while I engage the main fleet. Should any British ships dare approach, destroy them. They must be kept from Yorktown. Nebojte, pane, udělám to. Atlantický oceán, ne? Mi pověz, že to je. No není. Možná je, možná není. Ale jsou tady vraky, což neznačí nic dobrého. No, možná trošku to značí něco dobrého, ale vůbec nevidím má cestu. Tak to jsem ani nechtěl vypálit, jo, ale... Prosím vás, lodi... zničte lodi jednou salvou z boku. Příliš mnoho. Já tam nikoho nevidím, hoši. A kurva, to co je toto? Vůbec nic nevidím. Make ready! Palte! Čiže zničte lodě jedinou salvou, jo? Tak počkej, tak to musíme otočit pořádně. Palte! O kurva, no! Ojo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 j. To bylo jaké štěstí. A ne, zase pálí! Dolů, pojďme! Kurva. Já vůbec nevidím na cestu, takže asi by se udělalo, aby jsme takhle za to. Zabočila a vypálili. Aha, tak to byla asi špatný nápad, ale. Oh, tak tohle byl špatný nápad asi. A ne, nebyl. OK. Jsme že tak. Fire! Hej, lodičky už jsou dole a musíme si vybrat něco jiného tohle. Tak pojď. Tak se ukáž, lodičko, půjdeš ke dnu. Ty se svým kapitánem, bro. Za 3, 2, 1, fire! Asi pojedu trošku blíž, ne? Co vy na to? Tu mini loď musíme zničit i hned. Tady nám dělá problémy, tady ta. Za námi. No, pojď, boom. Ahoj. Tak, co děláš? Esprit. Fire! Pojďme! Yes! Dolů! Tak, a teď můžeme zničit, ne? Úplně. Jsme zničili nějakou loď nárazem? Děláte si prde? Lol. Jediného salvo jsme zničili lodě, jo? Tak nice. Cože? Ne. Nepal. Tak. Tak nice. Ty vole, vy debilové, má se vás zničil.
No, tak ne, zničil, ale víte, jak to byste, ne? What the fuck? Ček. Tak tohle jsem nepopral, to je nová loď, děláte si prdel. Co to je za loď toto, kurva? Co já se jich už bojím, hele. Ale asi si nechám tuhle tu. Tohle to dělo. Ne, ono to nes... Jo, simulo to, ok, nice. Pojď, 3, 2, 1, BOOM! Nevím, kdo to vypálil, ale můžeme... Je, pojďme, za 3, 2, 1, 3, 2, 1, BOOM! A tohle jsme mohli, aspoň si motné. Nice, tam je poslední loď. Ne poslední, ale malá loďka. Oni ji zničili, nice. Fregaty, kurva, pomoc! Co mám dělat? Aha, tak teď jsme totálně v pitli. Ale ty loďka, asi bych to bitvu neskoušel. A toho bude asi masivní, jestli je zabiju všechny. A ono to strašně, koukejte na to, jak to jezdí, ty vole. Ano tak. Yes! Pojďme dolů asi. Jako si myslím, že tahle zautočí. Ne, tak ne, prej. A to jsme asi neměli dělat. Musíme jim pomoct jet. A já jsem až moc daleko. Takže to nedopadne moc dobře. Pojď, musíme je ubránit, aby jsme mohli mít aspoň spojence na to. Ne, já jsem tady, halo, jste slepý. Já jsem tady, a kurva. Dolu, pojďte, hoši. Teď vidím. Oh oh, shit! Oh kurva, co tady děláš? Vypál odsuď! Ne, dolů, dolů! To je vodcas ten náš! To je takový vodcas tenhle ten! Design Esprit, titáni do pytle, kámo! Doufám, že jsme aspoň sejmuli trošku. Asi ne, no. Kvělý. Oh shit. Oh, to bylo jako fousto to. Pojď, musíme... A kurva. Ne, ne, nesejmete, nesejmete. A teď já vás sejmu, můžu? Děkuju. Fire, pojďme. Ok, tak jsme asi nesejmuli úplně, jo. Ale zničili jsme jim plachty. A tak teď pojďme si to přepnout na dělové koule. A teď se uvidí, čo je to Wildcat, kurva! Teď jsme my, jo, na řadě, ale. Ok, dolů. A ne, tak pojďme. Asi bychom měli plout, hoši. Oh shit. OK, takže ta je za chvilku tuhá, jak vidím. No sláva. A tady je poslední loď. Zkusíme ji narazit, ne hele. Nebo prostě vyzkoušíme ji takhle zničit, jenom. Fire
No pojďme, bum. Ještě jednou. Teď se otočíme a najebeme to do nich. Za 3, 2, 1, fire! Hehe, zmetci. Pojďme, ještě kousek. Ještě kousek, pojďme. Ještě kousek. No tak, hoši, můžete po ní pálit, ne? Tamhle, co jezdíte. Esprit, pál po nich, konečně sláva. Ahoj, GG. Dobrá byt. Jak to, že nechcípne? Však jsem do ní vypál úplně všechno, co jsem mohl už. Tak chcípni, ty svině jedna. Ona nechcípne, děláte si prdel. A kurva. Oh, to bylo jako fos. Palte! 3, 2, 1, palte! No. Ale ona nechce chcípnout. A kurva. To bylo jako fos toto. No a i tak nasejmili, no, trošku. Trošku. Však chcípni ty loděna, mizerná, vole. No, sláva. Ty koky, ty pána, ty vole. Co se mám dosadal, že nás zabijou. A dokázali jsme to, ej. Tak si myslím, že jí sejmou. Tu loď, jak jede první. Máme je... Zničte fregaty tím, že střelíte do jejich nákladového prostoru, aha. Hm, tak to, tak to jsem já nevěděl, že jo. Co to bylo? Eskorta byla potopena, že jsme jen my, pane. To se docela bojím. Jestli tady bude mít někdo jakože mortály, nebo jakože kde jsou sakra? On... Jo, ubráníme ji, hele, neboj. Lečí jste blázost. Ty myslíš ty? A my je dokážeme zabít, hele. O tom není pochybu. Jsme jenom brigata, jo, hele. A dokážeme je sejmout. Plné síle. Teď máme tak málo hapek, ale okej, no. Careful, Captain. Careful? Jak careful? Já nevidím nějakou loď, ne? Tak gal. Jsme pod pavo. A kurva. Dolů. A kurva, kolikrát pálí. To je trošku nefér, ne? Myslíte, hoši? Narazte do lodi. OK, máme do ní nárazy, prej. Tak jedeme po ní. Jak vás všechny zabiju, ne? To je čisté bláznoství. Tak, pojďme, útok. Pan Kenway, pátky v akci, ne? Oh, hello, kam utíkáš, pane? Kam utíkáš? Tak tohle jsem jakože nechtěl zabít, já jsem chtěl zabít tohle kokotíka, pojď sem, ty svině jedna. Tak, sláva, a je to. Puff. A teď se musíme odsud dostat, že jo? Teď se vidím. Oh, 10 sekund, já teď si prdel! Já to si prdel, to ne. To se nesmí stát, nesmíme tady chcítnout. Oh. Tak to bylo epic. You mad bastard. You mad bastard. A posily dorazily. Nebo? Jsou to posily? Doufám, že to jsou posily, docela se bojím, aby nás ne... Tolik lodí, kdyby nás jakože odeba... jako... Tolik lodí, kdyby po nás šlo, tak by jsem se asi fakt dojebal. A asi bych to nezapil už nikdy. They say you took down that man of war all alone. Perhaps Lafayette did not exaggerate when he spoke of your abilities. As promised, my ships are yours to command.
What do you require? Five of them must enter New York's harbor flying British flags. Wait, wait. I thought you might need some pirates killed or goods transported, and instead, you asked for us to, what, shell New York? No. Of course not. Ah. Only part of it. Explain yourself. I mean to infiltrate Fort George, but it is too well guarded. Cannon fire will breach its walls and scatter its guards. And a ship that flies the French flag could never get near it. You understand, then? Not at all. But a promise is a promise, even when made to a lunatic. I will light a signal fire when it is time for you to attack. Vous l'avez entendu. Récupérez leurs drapeaux qu'on puisse les accrocher. Allez, vite! Tak tohle bylo best, ale hoří. Námořní bitvy, no. Ty jsou nejhorší. Ty až vždycky byly. A budou. No jo, no, máme dva křížky, no. Tak jsem to dodělal, no. Podělal jsem to úplně. A tenhle kostým by si mohl Connor nechat, ne? Hello, Connor. Welcome back. Víte, všechno připravené. Lafayette waits for you inside the tunnel beneath the city. OK, čeká... katakombách? Jo, nazveme to katakomby, jo, hele. Kam si musíme dostat teď? Až sem, jo. A to je... umístit značku, tak hele, nedáme umístit značku, ale dáme prostě rychlé cestování. A hned potom, co... dokončíme tuhle sérii, tak asi budu muset mazat celý hard disk, jakože tam mám 1000 terabajtů a mám tam jenom videa, takže budu muset mazat videa, ale až jakože nahraju sem na YouTubeko, jo, bylo by to docela špatné. Kdybychom pak dál už nemohli nic natáčet, jakož toho místa tam není dost, no. Budu si muset vyupgradeovat můj PC. Doufám, že musíme jít tudy. Protože já se tady... Ne, kurňa. Já jsem chtěl zapálit tuhle věc. Ah, tak, sláva. Ale nejsem si jistý, jestli... Jo, jdu správně. OK, tak jsem se bál trošku, no. Haló? Můžu tady... Jo, tady můžu zapálit tuhle tu věcičku. Tak pojď. Aspoň tu nebude taková tma, jaká tu je. Jak si můžete všimnout. Center downtown. OK. Connor. This tunnel will take you into the military district. And the admiral. He waits for you to light this signal. And then the strike begins. And we will be there as well. A vy tam budete taky, jo. No, tak to chci vidět, jak je zmasakrujete. Hele. Charles Lee dneska umře. Pojď, sej mi ho, pojď, hej mu. Tak, ty jdi dolů. Já se musím dostat k jedné věci, a to je k tomu majáku, nebo... Zapalte signální oheň. No, to je ten maják, ne? Nebo je to taková věža? Nebo... asi ne? Pojď. Měl bychom si asi vzít luk. Nemáme... Kurňa. Nevadí. To... Nechte se odhalit, no kurňa. Omezte ztrátu zdraví na 50%. Dostaňte se... Jo... Máme na to 3 minuty, aby jsme se dostali k tomuhle tomu. Aha, no, asi už vím proč, jelikože tady hodně stráží. A jsou dost silné. O kurva, to jsem nechtěl. No, teď jsem to totálně podělal. Takže budu muset utíkat, no. Run for my life. Pojďme tudy nahoru. To dáme, doufám. Tohle bylo jakože co? Connore. Dejte mi pokoj, Yoshi. Já vám nic nechci udělat. Nikomu z vás. Nic. Nikomu z vás nic nechci udělat, hele. Vy po mně palíte, jako kdybyste byl váš, vole, kamarád. To nejsem. Aha, my jdeme úplně na špatnou stranu. No,
Teď jsem si to všiml. Doufám, že... Pojď, Connore! Fuuu, to bylo jako fous. Tak, pojďme, pojďme, ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek, nesmíme to zdát, ještě, ne, nesmíme to zdát, doufám. Doufám, že nás se střelí, jinak bychom byli totálně v pitli. Pojď, Connore, pojď, ještě kousek, jestli nás jemu tak smetují. Tak, sláva. To bylo, jaké štěstí toto. Musím se dostat do té pevnosti. Neboj, dostane se tam. Já jenže za tobě nemůžu moc hrát, takže já si půjdu sám, hele. Jsi dost zraněný, takže asi tak. I'm in no condition to fight. Need to stay away from the guards. Where are you, Charles? Gone. Oh, the coolie mood up back now. Come now. You cannot hope to match me, Connor. With all your skills, you are still but a boy, with so much left to learn. Give me Lee! Impossible. He is the promise of a better future. The sheep need a shepherd. He has been dismissed and censured. He can do nothing for you now. A temporary setback. He will be restored. Vážně to tak chceš? Tak chceš, hele. Neboj se. Dostaneš do huby, vole. Tak, teď si dostal, jebu, viď. Nestačilo ti to? Tady máš ještě. No pojď. Vidíš, že ten má protiuko poblíž, aby se ho zranili, jasně. Neublížili jsme tvým lidem. No ne, vůbec. Vůbec, ale. Dej mi pokoj, nebo tě jebnu flaškou. Oh. Surrender, and I will spare you. Brave words from a man about to die. You fare no better. Even when your kind appears to triumph, still we rise again. And do you know why? It's because the Order is born of a realization. We require no creed, no indoctrination by desperate old men. All we need is that the world be as it is. This is why the Templars will never be destroyed. Jak chceš? Ahoj. Bohem, otče. Don't think I have any intention of caressing your cheek and saying I was wrong. I will not weep and wonder what might have been. I'm sure you understand. Still, I'm proud of you in a way. You have shown great conviction, strength, courage. All noble qualities. I should have killed you long ago. Zbavím otče. Requiesca de pace. Máme tu problém. A kdo ho má? But the temple's still sending data. Their
There must be more to this story. Only one way to find out. A asi vím, kdo ho má. Má ho Charles Lee. Liu v poslední vzdor. Okej. Okej, ale máme 150%. Takže... ty mise je dokončený. Takže... synchronin... cože, to bylo tak krátký, to jsme dokončili za dvě videa, ne? Tu sekvenci 11. Se mi zdá. My father is dead. Charles Lee now leads the Templar Order in his place. I see now why ours is an eternal war. For each piece taken from the board, another is placed upon it. Back and forth we go. Across the world. Across the ages. Some days mine feels an impossible task. But I cannot afford to be consumed with doubt. The people need me. Now more than ever. I must stop the Templars. I will kill Charles Lee. Boy, zabijeme ho společně. Takže asi tak. New York, 18... Ne 18, co to mé 18. To jsme stále zraněný? Ty až prdel ze mě. Poraste Hejfma, cože? Však ten už je down. And change the world he did. Look around. Even now the British prepare to retreat. Their spirits broken. Their forces splintered. Pojď sem ty šmejde. To si pro tebe. Leadership shall soon fall. Either into our service. He sent me away, that day, at Fort George. He feared for my safety. I should have stayed. He said there was no danger. He was wrong. I will kill you, Connor. This I swear. Not here, though. Not today. No. First, I'll destroy all you hold dear. I'll burn that homestead of yours to the ground and roast the seven heads of your precious founding fathers in its flames. And when I've finished with them, all the rest will burn as well. Your merry band of assassins, the human refuse that lives on your land, your village and its people, all of it gone. You can try, Charles. But as with all your schemes, this too will end in failure. Get him on his feet. He will wait. He will watch. And then, when he's seen all his life's work brought to ruin, only then will I allow him to die. Take him away. Oh. Tak, pojďte. Tak, kdo si se mnou chce zahrávat, ha? Tak, pojďte. Ty mám málo životu, ale to neznamená, že vás nemůžu zabít, ne? Tak, kdo další? Pán oholení nějaký? Počkej, vezmeme si Hidden Lady. Teď už jsou hodně lepší než Tomahawk. A místo Tomahawku bych si mohl vzít konečně ten můj milovaný meč, který jsem už hodně dlouho nepoužil, ale hodně, což mě pěkně sere. Oh, shit, ty si mě máme zajebal, kámo. A snaž se, kámo, jinak bude po tobě. Tak, kdo další?
Tak pojď. Oh shit. To bylo jak opus toto. Pojď, musíme ho sejmout. Yes. Tak chudák, tohle jsme pěkně zmidlili. Omezte zabití královských vojáků. Oh. Tak, zapsi ho a ty si poslední, tak. Tak, co uděláš, kámo, ha? Co uděláš? Teď tady chcípneš, půjdeš za svýma kámošima. Where is Charles Lee gone? Kam zmizel, no? Pověz mi. The harbor. To catch a ferry. Ah, nestihne to, nikam mi neuteče. Tohle je už jeho konec. Jenom doufám, že nemám stále tu jednu věc. A to je, a ta věc je, můžu se tam nějak dostat rychle, ne? A, nedostanu. Kurva. Ok, nesmíme už někoho zabít, no, takže si vezmeme jenom pěsti. To je jediný způsob, jak se dostaneme k Charlesovi Leemu, vole. A pohřbíme ho zaživa, vole. Nebo ho prostě zabiju. Easy cutka. Bend no man. On je kde až? Ten zmetek. Tamhle jsou Britové, jakože ty vojáci. Můžeš prosím tě na ty vylez, Conore, sláva. Ježiši, Maria, to co jsi udělal zase. Kuňťo. Tak, a my se musíme dostat až kam? Už tam dozadu, ne, mi pověz. Ale asi je to tak, no. No a já si myslím, že se pomaličku blížíme ke konci. Ne ke konci tohohle videa, ale ke konci... ...týhle báječný série, která mě bavila. I když jsem si dal tak 4 týdny volna, jo, hele. Nebo 6, 7, to je jedno. To jsem v Londýně. Ne, nebyl jsem tam 6 týdnů, jo, ale byl jsem tam jenom tenhle ten týden. By the way, tohle videjko natáčím hned po tam těch ostatních dílech, co jsem natáčel asi i před chvilkou. A my se musíme dostat tam nahoru, jo. Nebo musíme omezte zabít královských, jasně. Aha. Máme to omezit, prej. Tak, pojď. Nemůžeš na to vylézt, děláš si prdel. A sem můžeš na to? Yes. Už jsem se bál, že na to nebude moc vylézt, no, ale... No, doufám, že tady vyleze po tomhletom. Čem? Pojď, vylez. Vylez, kámo. Musíme dostat úplně nahoru, nebo prostě musíme jít jenom takhle kolem, aby si nás stráži nevšimli. Stráže, sorry. A sláva, teď... Ale docela se bojím, aby jsme nespadli do té vody, když budeme tady poslouchat pečtyvě. Your merchandise is useless to us. Perhaps we should discuss this back in my cabin. Jasně, a teď se musíme dostat tam vzadu, ne? Jak, to se by mě zajímalo, jak se tam dostali tak rychle, hele. A ne, tak dolů nechci zase, kurňa. Mazej do piče, odsuď, sláva, děkuji ti. Děkuji ti, bože. Tak, teď půjdeme v klidu takto. A doufám, že nějaký kokosy se mě nebudou snažit zabít. Takže na popátý, jo, jsme to dali. OK. To mě překvapuje trošku. Že takhle obtížný je to tu. Můžeme jít sem koknu? Jo, můžeme. Takže nice. Tell me now why I shouldn't have you thrown into the sea. Guess my sword. Aha. No need to be rash. Only give me a little more time. I'll scour the other ships if I must.
I'm certain there are prisoners who will meet your needs. Very well. You have 2 days. Máš na to 2 dny. Díky. Present yourself to the Green Dragon Tavern in Boston with the men you've chosen. We shall meet you there along with our master. Zeleného draka. Počkej, oni jdou jenom po nás? Ty zmetci? Jo, máme zabijte kapitán lodi. Ahoj, mějte se. To bylo jak snadný toto. Zabil jsem jim kapitána a odešel jsem. A mám 2 křížky, ne? Ne, nemám. Jaké štěstí. Ale nechci být tady, takhle ve vodě. Takže asi nic. Takže jsem se dostal automaticky ven a teď... Jo, jasně. OK, takže já bych to tady asi dneska zakončil, když tak nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr a my se uvidíme u posledního, ne, možná posledního jakože videa téhle série, jo, možná pak bude ještě nějaký side missions budou, jo. No jo no, tak čau tedy.